kolegyně, kolegové, dovolte mi, abych přivítal na akademické půdě na Bohemistice velice výraznou osobnost české literární scény, pana Michala Vývega. Srdečně vítáme. Jak bych v krátkosti představil Michala Vývega, to, co jsem řekl, je to velice výrazná osobnost české literární scény, pravděpodobně nejpopulárnější český autor, každopádně jeden z nejprodávanějších. Autor, který už od 90. letech už se stal profesionálním spisovatelem. Jeden z mála autorů, který se od 90. let dokáže uživit literaturou. V současné době máme několik autorů, kteří stejně tak se dokážou uživit, ovšem to je díky grantovým fondům většinou. Michal Vývek dokážu uživit 3 děti literaturou, jedno je tady. Michal Vývek, který si už od 90. let prošel řekněme tím chaotickým obdobím, kdy se po revoluci začalo v České republice, respektive ještě v tehdejším Československu, vydávat všechno, co nesmělo být vydané, řekněme, 30-40 let. Takže on byl opravdu v tom centru dění v 90. letech. V roce 1993 dostal velice významnou cenu Jiřího Ortena. Shodou okolností je to vystudovaný češtinář, bohemista, pedagog, a pokud mám dobré informace, tak jste krátce působil na základní škole? 4 roky jsem učil. 4 roky jste učil. Co se týká jeho knih, Michal Vývek je velice čtivý, nádherně se to čte, opravdu to je psané řekněme lehkou rukou. Já osobně za jednu z jeho nejlepších knih, kterou tu nemáme česky, ale shodou okolností byla přeložena momentálně antologem do makedonštiny, je to výchova dívek v Čechách. Toto vám vřele doporučuji. Druhou knihou, to je myslím z roku 93, jestli se nepletu, 94. V roce 92, tedy 2 roky předtím, vyšla tato kniha, báječná léta popsa. Stejně jako tato kniha, je to opravdu velice svižně, lehce napsané. A mně osobně nejsympatičtější jsou nápady laskavého čtenáře. Což jsou vlastně parodie, řekněme, krátký literární útvar. Tam ovšem musíte trošku znát kontext české literatury. Z dalších knih bych zmínil, Michal Vývek víceméně co rok napíše jednu knihu. Já vždycky žartuju, že my, co máme hypotéku, každý rok jednu knihu. Zároveň Michal Vývek, jméno Michal Vývek, na rozdíl od jiných literátů v České republice, pokud komukoliv i nezasvěcenému řeknete Michal Vývek, tak určitě ví, že to je současný český spisovatel. 99,9% populace si myslím, že vědí, o kom se bavíme. Někdy i díky tomu, že Michal Vývek byl propírán v bulváru, kterým se notabene dodnes asi soudí o ochraně osobnosti. Už jsem to vyhrál. Už jste to vyhrál, gratuluju. Co se týká jeho stylu, dost často, nyní tady budu hovořit o nejaktuálnější makedonské knize, je tedy výchova dívek v Čechách. Román je plný metatextových odkazů, aluzí literárních a tak dále. Takže vy jako čtenáři musíte být alespoň trošku erudovaní. Ještě jednou srdečně vítáme. Předal bych vám slovo, pevně věřím, nějaká diskuze, že bude. Já určitě budu mít otázky. Poprosil bych vás, abyste mohl alespoň trochu představit svoji literární tvorbu a vůbec, jak vlastně vystupujete v tom kontextu české literatury, jak sám sebe vnímáte. To bych se rád věnul sebehodnocení, to by bylo narcistní, ale tak dobrý den i z mé strany. Já bych se spíš snažil přizpůsobit vašemu očekávání to, co byste chtěli slyšet, to, co byste ode mě chtěli vědět, a byl bych rád, kdybyste se na něco zeptali, protože nerad bych tady vedl monolog, protože
protože vlastně nevím ani na jaké téma. Mohu samozřejmě začít vyprávět o svých 30 knihách jednu po druhé, ale to bychom tady byli dlouho. Tak můžu říct něco o své autorské filozofii, o tom, jak se snažím psát na úvod třeba. Tak já, když to řeknu v aforistické nadsázce, jsem se vždycky snažil psát tak, aby to mohla přečíst i moje nevzdělaná babička, tu knížku, a aby tomu aspoň základu rozuměla, ale zároveň, aby to byla knížka, která by neurazila studenta filozofické fakulty třeba. Jo? Čili to je ta, možná ta metatextovost, o které jsme se tady zmínili, aby mezi řádky byly skryty významy, symboly, které pochopí erudovaný čtenář, ale které nebudou mé babičce komplikovat četbu. Jo? Samozřejmě to neplatí bez výjimky, to, co říkám, protože moje babička není schopná číst literární parodie, ale přečte si Účastníky zájezdu nebo Román pro muže, s tím asi nebude mít problém, jo? Nebo neměla by problém už je po smrti. Tak. No. Takže moje filozofie je, že spisovatel by měl být dobrý vypravěč. Především, to je taková storyteller. To je, mám takový test, když sedí spisovatelé v hospodě nebo v kavárně a jeden vypráví dlouhou, nudnou historku, plnou vedlejších postav, která po 5 minutách většinu přítomných znudí, takže odchází a tak to není, podle mě je to test, takový jako kritický test, že to nebude dobrý spisovatel a většinou se v tomto odhadu jako nepletu. No. Takže spisovatel by měl být dobrý vypravěč a měl by myslet na čtenáře. Já se přiznám, že když píšu, tak si jako představuju, co tomu třeba řekne moje matka, až si to přečte. Jo? Protože moje matka třeba byla kritická k některým mým textům, tak vždycky trošku v zadním plánu mysli mám několik postav, třeba mého nakladatele, mou matku, mé kamarády na Sázavě a říkám si, pochopí to můj kamarád Tomáš, který má špedici kamionové dopravy, to není intelektuál, to je prostě obyčejný člověk, ale mám ho rád a chci, aby tu knížku pochopil, aby se mu líbila. Jo? A jestli pro něj bude srozumitelná. Takže se to snažím psát tak, aby to Tomáš, který má špedici kamionů, pochopil, ale aby pražský intelektuál, literární kritik, aby ho to neurazilo, aby si v té knížce něco našel, aby to prostě pro něj nebyla Daniela Stýlová a primitivní prvoplánová literatura, ale aby tam bylo něco mezi řádky. No. Tak to je taková moje autorská filozofie. Děkuji za toto krátké představení. Notabene bych se chtěl zeptat, jak vlastně literární kritika vám dost často vyčítá, podle mě neprávem, jelikož opravdu psát umíte. Jestli už se smířila nějak s vaším stylem literární kritika po 30 letech prakticky na scéně? Tak já jsem samozřejmě měl řadu konfliktů s literární kritikou, protože když prodáte 400 000 výtisků románů, tak už nejste umělec v očích české literární kritiky, ale řemeslník nebo obchodník s literaturou a podobná klišé jsem slyšel. A proti tomu jsem se bouřil, tomu jsem se bránil. V případě jednoho kritika i fyzicky jsem se bránil. A dneska už bych to samozřejmě neudělal, to byl takový exces mladiství. No, ale takže já si myslím, že spisovatel potřebuje kritiku, ale moje filozofie je, že potřebuje chápavého kritika. Kritika, který ho má rád. A to je třeba můj nakladatel, nebo to je moje rodina. Moje rodina taky není servilní vůči mně. Neříkají mi, to bylo báječné. Oni mi přesně řeknou, co se jim nelíbilo a kde ta knížka podle jejich názoru nefunguje. Jo? Ale je to kritika z úst někoho, kdo vás má rád. A to je pro mě podstatný. A jestliže je pražský literární kritik, který mě od začátku 90. let nenávidí,
tak potom ta kritika se nemůže nikdy vlastně moc změnit. Jo. No. A pro shodou okolností jsme se před 15 minutami bavili o tom, že báječná léta pod psa jsou součástí maturity. No, takže pokud chcete úspěšně teda projít maturitou, takže musíte mít přečtená báječná léta pod psa, což je podle mě absolutně v pořádku, jelikož Michal Vívek opravdu jak od 90. let vlastně provází veškerý ten vývoj, řekněme, současné české literatury po roce 89. No, díky tomu, že se báječná léta pod psa stala povinnou četbou pro maturanty, tak jsem se stal už někdy v 35 letech klasikem. A nejčastější otázka byla, jaký je to pocit být v 35 let součástí povinné četby. A já jsem popravdě odpovídal, že mě to samozřejmě těší na jednu stranu. A na druhou stranu, když si představím, že nějaká studentka si mě vytáhne jako maturitní otázku a kvůli mě propadne u maturity, tak mě bude nenávidět, že? Takže to třeba není pro mě úplně příjemná představa. Jasně. A propos, jestli můžu ještě, jak hodnotíte současnou literární scénu v Česku? Mně se zdá, že řekněme v posledních 5, 8, 10 letech se znovu zvedla a že řekněme dostala parametry kvalitativní 90. let. Tak ano, třeba díky ženské literatuře, že objevily se autorky jako Radka Třeštíková, Petra Hůlová, Radka Denemarková, že a další, ale zase pravdivá odpověď zní, že já tu současnou literaturu až tak nesleduju, jo? Takže nejsem ten literární kritik nebo literární teoretik, který by měl povědomí o plném spektru české literatury, jo? To nemám, to nebudu předstírat. No. Jedna doplňující informace, Michal Vívek žije v Sázavě, což je velice sympatické městečko, 30-40 km od Prahy. A právě jsem se dozvěděl, že jeho soused je Pavel Kohout. Ročník 28, takže pán v letech a velice výborný český spisovatel. Mimochodem v báječných letech pod psa vystupuje. V tom románu tam je scéna, kdy ještě v časech socialismu naše rodina šla Pavla Kohouta v Sázavě navštívit. Protože Pavel Kohout je také dramatik a psal divadelní hry a moje maminka byla taková jako bezvýznamná herečka a hrála v jeho divadelní hře takovou malou roli. A proto se seznámili, takže jsme ho chodili navštěvovat. Jenomže v 70. letech v Čechách nebo v Československu navštívit disidenta Pavla Kohouta byl problém. Takže to je taková vlastně ilustrativní historka o historii České republiky nebo Československa. Já jsem skutečně zažil tu scénu, která je v báječných letech pod psa, že jsem u Pavla Kohouta na návštěvě se svým otcem a se svou matkou a v polovině té návštěvy přijde tajná policie se psem a všechny nás lustruje, to znamená, musíme předložit občanské průkazy a tak dále. A tak je to, myslím, taková docela užitečná vzpomínka, uvědomit si, v čem jsme žili ještě před těmi 40 lety. Bezesporu. Další z informací je, vzniklo několik filmů, já teda si vybavuju zhruba 5 filmů podle no, asi 6-7 všichni. Podle vaší předlohy, respektive vašich předloh. Zároveň bych vás chtěl samozřejmě tematicky, abychom navázali zítra, takže v předmětu, který máme spolu, tak bychom se zítra podívali a já přemýšlím, jestli na báječná léta nebo na výchovu dívek v Čechách. Co byste doporučil? Já spíš báječná léta, protože výchova dívek v Čechách je taková love story a je silně autobiografická a já ke svým love story před 30 lety mám dost kritický vztah, takže spíš bych doporučoval báječná léta. Do jaké míry to je autobiografické? Skutečně jste dostal na to mám nacvičenou odpověď. Aha. A vždycky říkám, že všechny scény, kde hrdina toho románu
ze kterých ten hrdina toho románu vychází jako sympatický, charakterní mladý muž, tak ty jsou autobiografické. A tam, kde je to promiskuitní alkoholik, tak to je fikce. To jsem se chtěla já také navázat na to, včera v debatě to bylo, jako kolik vaše knihy jako jsou autobiografické. Jako... Jsou autobiografické, ale méně než se zdá. Jo? Ano, souhlasí tam některé reálie. Já jsem byl třeba učitel, takže výchova dívek v Čechách, tam je učitel a tak dále. A jsem rozvedený, on je taky rozvedený později a tak dále. Báječná je ta podpsa, je tam ta Sázava, je tam Pavel Kohout, autobiografické prvky, ale většina těch věcí je fikce. Jo? Protože vždycky říkám, kdo z nás všech žije natolik zajímavý, zábavný, vzrušující, pestrý život, aby ho stačilo jenom napsat a vznikl zábavný, vzrušující, zajímavý román. Jo? Málo kdo má tak divoký, pestrý život, aby okamžitě mohl ho zapsat a vznikl román. Čili všichni my spisovatelé si musíme, většina z nás si musí vymýšlet. Pokud se jmenujete Charles Bukowski, tak si musíte vymýšlet. Charles Bukowski si vymýšlet nemusel. A na postavy a na všecko, na povídky, jako námět, jako jak na to přijdete, co vás inspiruje k tomu, nebo... Někdy je to opravdu věc nějakého přemýšlení o tématu a vzniká to tak jako velmi teoreticky to téma, ale někdy je to autobiografická zkušenost. Třeba účastníci zájezdu vznikli tak, že když jsem si vydělal první peníze za báječná léta pod psa a najednou jsem měl, dřív jsem byl chudý učitel, že? A pak jsem najednou dostal dost peněz za báječná léta pod psa, tak jsem své rodiče pozval na dovolenou, protože oni mě dřív jako chudého učitele taky zvali na dovolenou. A jeli jsme na takovou banální, tuctovou dovolenou do Bibione v Itálii. A jeli jsme autobusem. A v tom autobuse jsem zažíval některé historky, které jsou v účastnících zájezdu. Jo? A to byla taková první základní inspirace. No. Tam je, já nevím, to bude asi těžké v češtině, jo? Ale je třeba historka, kterou jsem fakt zažil na pláži v Bibione. Leží dva manželé. Tlustá manželka, tlustý manžel. Leží, opalují se bez hnutí, mají zavřené oči a najednou ten pán, ten muž se začne zvedat a chce jít pryč. A ta manželka řekla tuto větu, kterou si pamatuju do dneška. Jmenoval se Milan. Ona mu říkala, Milane, kam už zas jdeš? Seš na dovolený? Seš, tak lež. Jo? A to je, už že se to rýmovalo, to je vlastně, to se mi tak líbilo, a to je věta, která byla jednou ze základních inspirací pro účastníky zájezdu. Pardon, já bych se zároveň chtěl zeptat, vy jste předevčírem mluvil o tom, jak vás doprovázela policie, aby vás chránila. Skutečně to bylo až tak vypjatá atmosféra, respektive když jste psal dvě knihy, že se týkají mafie působící v Česku, tak pravděpodobně jste asi byl v kontaktu, že, s bossy, řekněme, české mafie. No, naštěstí s mafií jsem se do kontaktu nedostal. Byl jsem v kontaktu s policií České republiky, a zejména s Bezpečnostní informační službou, to je taková v úvozovkách česká CIA. A tam jsem měl jednoho spřáteleného důstojníka, který mi říkal některé informace o korupci politiků, o vztazích mezi politiky a mafiány a tak. A protože už to ve své době dosáhlo obrovských rozměrů, tak já jsem o tom napsal 2 tlusté romány. Jeden se jmenuje Mafie v Praze a druhý Mráz přichází z hradu. No a je pravda, že když jsem měl autogramiádu toho jednoho románu, tak aniž jsem o to žádal, aniž jsem to já inicioval, tak na tu autogramiádu přijel policejní auto a celou dobu jsem měl policejní asistenci. A když jsem jel z Prahy na Sázavu, to je 40 km, svým vlastním autem, tak celou dobu za mnou jelo policejní auto až na Sázavu. Takže když jsem přijel do Sázavy, tak si mí spoluobčané mysleli, že mě pronásleduje policie, protože si neuměli vysvětlit, proč za mnou jedou policajti. To je poměrně děsivé. No. To je realita konce 90. let v Praze. No. Tak ale
To myslím, že na Balkáně se taky stává. No, tady to je každý den. A propos, když porovnáte 90. léta a řekněme léta současná, je v tom nějaký rozdíl, řekněme, ve psaní, potažmo vůbec v distribuci knih a tak dále. 100% tam, já tam osobně vidím posun, že jo? Divoké překlady let 90. a neplacení téměř ničeho. Tak to máte pravdu, v tomto ohledu se ta situace zlepšila, ale zároveň v 90. letech ještě nebyl takový rozmach internetu a Facebooku a Instagramu a neměli jsme v televizi 155 kanálů a skvělé televizní seriály v HBO a tak dále. A literatura neměla takovou konkurenci. Je jedno české specifikum, které nevím, jestli jste jim říkal, a to jsou každý čtvrtek vycházely novinky, knižní novinky. Neříkal, ale děkuju, výborné. A v českých knihkupectvích, v obchodech s knihami, každý čtvrtek od třeba 3 hodin stála dlouhá fronta, opravdu tam bylo třeba 150 lidí, kteří čekali na knižní novinky, na nově vydané knížky. A to byl celosvětový fenomén, to nikde na světě nebylo. A byly zahraniční televize, jezdili natáčet ty fronty, aby ukázali, jak Češi čtou a tak dále. A opravdu Češi jsou národ čtenářů, nebo byli národ čtenářů, ale dneska ta sestupná tendence je evidentní. Na jednu stranu bych to potvrdil, na druhou, když přijedu do Prahy v metru, pořád se čte. Což tady po případě v Bělehradě, kde jsem působil, nevidíte, to je jeden ze 100. No tak taky mají ty čtečky a tablety a tak jako úplně si nemůžeme být jistí, jestli si čtou báječná léta nebo jestli píšou SMS-ku někomu jinému. Jasné. Samozřejmě předal bych slovo, můžete se ptát. Věřím, že na cokoliv. Určitě na cokoliv. Ale zároveň nebuďte nervózní, já jsem se taky na besedách nikdy neptal, takže mám hluboké porozumění pro vás. Tak opět já z českých spisovatelů, řekněme pro začínající bohemisty. Koho byste... Já teda doporučuji vás. I kvůli slovní zásobě. Koho byste tedy začínajícím mladým bohemistům doporučili? No, musím zapřemýšlet, protože tam jako nově do toho doporučení vstupuje to kritérium složitosti toho jazyka, že jo? Takže teď musím přemýšlet, kdo v české literatuře píše jaksi srozumitelněji, jo? Ale tak třeba Radka Třeštíková možná, nebo Radka Denemarková, no tak z klasiků třeba Škvorecký určitě, že? Ale bavíme se asi o současných autorech. Nemusíme. No. Hrabal je, myslím, těžký pro bohemisty zahraniční, no. Ale třeba Škvorecký a Zbabělci, to je jako román, myslím, srozumitelný. No, tak napadá mě řada jmen, ale jako nejsem si jistý, jestli prostě říct třeba jméno Kahuda nebo Miloš Urban možná, no, ale v podstatě, když budete číst mě, tak to stačí. V kontaktu jste s ostatními autory? Jako třeba ještě začátkem století jsem vedl takový jako poměrně spolkový život a tak, ale tím, že jsem opustil Prahu a vlastně do té Prahy jezdím minimálně, tak sázavě žádný literární život neexistuje, až na Pavla Kohouta teda. A pak tam ještě máme jednoho spisovatele vlastně, což je místní zubař sázavský. A ten se jmenuje Leoš Šedo a napsal román Kleště. Ale já nevím, jestli ten vtip bude srozumitelný, protože to jste asi musel přeložit. Já myslím, že to srozumitelné je. Je to tak? Kleště a je lokalen záber, koji to napisal román. Ještě venku, když jsme se bavili, vy jste mluvil o tom, že píšete nový román. Jestli byste mohl to, co jste řekl mně venku, sdělit i studentům. O tom novém románu. O tom novém románu.
Přehnaně zdvořilý Leopold, říkal jsem to? Ne, název nevím. Jo. No tak píšu nový román a to je takový, snažím se, aby to byl román lehce sarkastický, ironický, aby tam byl humor. Jo, a je to příběh 3 žen, jsou to 3 ženy a 1 muž. Jedna žena je vdaná, jedna žena je rozvedená a ta 3. žena je vdova. A jedou na rockový festival s manželem té vdané paní. Takže jedou 3 ženy a 1 muž a přijedou na ten festival a všechny ty 3 ženy, včetně té vdané, tam docela řádí. Pijí alkohol a mají tam i nějaký, proběhne tam nějaký sex a tak dále. A ten manžel toho, chudák manžel toho tak jako vzdáleně asistuje. No a musíte si to přečíst. Mě spíš zaujalo to, Michal Vívek měl před 6-7 lety zdravotní problém, praskla mu aorta, což zázrak tedy, že tu stojíte. Vypadáte teda, musím říct, plný sil. Děkuju, to je optický klam. A momentálně, respektive to, co mi sdělil venku, že má problém s krátkodobou pamětí, takže když vlastně druhý den začíná pokračovat v psaní toho nového románu, tak si vlastně těch předchozích 95 stran musí přečíst, aby na to mohl navázat. To je pravda, to je handicap pro to psaní, ale byli i lidé, kteří měli takový úraz, že pak psali joystickem ústy, že jo, na vozíku. Hawking, že jo, psal tímto způsobem, takže já si nemůžu stěžovat. Vlastně ten můj handicap je minimální proti jiným pacientům. Diskuze je samozřejmě otevřená. Martin, můžu slovo. Английски? Ами isto nema potrebe, ajde makedonski da vidim, pa evo ti prevedem. Kako ste se promenili od сега до скоро с početka? Aha, takže jak jste se proměnil od svých počátků do dneška, respektive jak otázka samozřejmě směřuje na psaní vaše. Jo. No tak já bych rád věřil, že jsem se nějak dramaticky nezměnil, nebo že jsem se nezměnil k horšímu, třeba, že bych se od toho autora s intelektuálními ambicemi změnil v ryze komerčního autora, to si nemyslím. Rozumíte tomu? A vlastně snažím se psát pořád tak, aby, jak jsme se tady bavili, aby si to mohla přečíst ta babička, abych byl prostě srozumitelný a zároveň neurazil vkus toho intelektuála. To je taková moje filozofie autorská. Mimochodem denně, kolik se dá napsat prozaického textu? Tak je známo i z pamětí různých spisovatelů, že někdo psal třeba 3 stránky, někdo psal 2 a někdo napsal 10-15 stránek. Že? No. Tak takový průměr je těch 5 stránek denně, 4-5 stránek denně a ten já dodržuju. No. Takže se mi daří napsat. Dneska teda už píšu trošku míň, takže třeba 3-4 stránky, ale celý život jsem psal ty 4-5 stránek denně. No. A jak moc smažete a ještě jestli tedy máte určitý čas, řekněme pracovní dobu od 8 do 3? Jo, jako nemám pracovní dobu, protože já jsem sám sobě šéfem, a to laskavým, takže se jako nedávám nějakou, jako, že bych musel přesně v 7 být v pracovně, ale když píšu román, tak se snažím opravdu začít pokud možno ráno, to znamená v 8-9 hodin a končím odpoledne ve 4, v 5, v 6, podle toho, jak mi to zrovna jde. No. Ale mě to psaní baví, takže já když jdu do té pracovny a mám dům na Sázavě a mám tam pokoj pro hosty se samostatným vchodem a samostatnou koupelnou a to používám jako pracovnu vlastně. Tam mám největší klid. A když tam ráno jdu, tak tam jdu s chutí, opravdu, jestli mi to věříte. Nejdu tam jako do práce, nevadí mi to, jdu tam jako rád. Jo, a to je možná největší dar, za který bych měl být vděčný Pánu Bohu, že prostě mi tohle umožnil, že mě práce baví, protože to nemůže říct každý dneska.
Jasné. Otázky, Slovo. Jaz se kam doprašam, kim prevedete. Jasné. Го спомена автор Чарлз Буковски. Дали може да ни каже на кои светски писатели се огледува, кои са авторитети за него в современната литература? Jasně, že jste zmínil tady Charlese Bukovského a jestli byste teda mohli zmínit, koho považujete za největší autory světové literatury, respektive inspiraci. No, neznám světovou literaturu natolik, abych mohl erudovaně udělat nějaký top 10, nebo to ani nejde, že jo, ale já třeba z té angloamerické literaturu obdivuju takové ty klasické spisovatele, kteří sednou a napíšou 500stránkový román. Jo. To opravdu přesahuje John Irving třeba, ten to úplně chrlí a to jako je pro mě fascinující a děsivé zároveň. Jo. Ale třeba krátké prózy má Raymond Carver, americký povídkář, tak třeba toho bych jmenoval, protože minimalista, není to žádná bohatá próza, jsou to jednoduché krátké věty a přitom ten příběh je velice silný. No. Tak to je takový příklad, který bych třeba uvedl. No. A četl jsem v poslední době několik dobrých románů, ale jak mám ty problémy s pamětí, tak nejsem schopen si vzpomenout. Vím, že jsem četl Sárinko, ty si nepamatuješ, co jsem mi říkal, viď? Jaký román? Ne? Tak to poslední si četl toho Jones 2, ale nevím. Jo, ne, tak to ne. Ale jo, jeden si vzpomenu. Ten román se jmenuje Hamlet z 5. Avenue. Takže znáte aspoň název autora, si nevybavím. A je to milostný román z domova důchodců, což se mi líbí. A tam jsou staříci, kterým je 80, ale zamilovávají se do těch 70letých paní a mají žárlí na ně a mají tam nejrůznější propletené vztahy a tak. A to je takový jako jemně ironický, ale hluboce lidský román. Hamlet z 5. Avenue, kdybyste měli překlad tady. Netuším. Кои писатели влияели на неговият стил? A kteří spisovatelé měli vliv na váš styl, na vaši psaní? Josef Škvorecký určitě z české literatury. Jo. Tam jsem měl takový jako úplně zážitek skoro magický, že jsem si sehnal byt k pronájmu. A to byl byt po režiséru Janu Němcovi. Český režisér Jan Němec bydlel v tom bytě přede mnou. A zanechal po sobě bordel a jednu knihu. A ta kniha byl Josef Škvorecký Zbabělci. Bylo to samizdatové vydání ještě ze 68 Publishers. A já jsem za jedinou noc, první noc v novém bytě, jak zpívá Horáček, respektive Hapka, že jo? No, tak první noc v novém bytě jsem přečetl Škvoreckého Zbabělce asi v 19 letech a byl jsem fascinován Škvoreckým a později jsem se s ním i seznámil a byl u mě doma Škvorecký v Sázavě a tak to abych musel milovat. A samozřejmě Bohumila Hrabala, to je zase jako jiná kategorie, jiná poetika, ale to byl démon. Já toho jsem taky poznal osobně v českém spisovateli, když tam přišel na autogramiádu. Takže pár piv proběhlo s Hrabalem. No, a gratuluju. On se, ty redaktorky mu podávali, tady je myslím vyobrazen, a oni mu podávali ty knížky k podpisu a on se podepsal, tak to házel a oni nezačali chytat a padalo to na tu podlahu. A on se nezastavil, furt podepisoval, furt jen to házel a na té podlaze se vršila taková hromada těch knih. A já teda musím říct, že jsem to vnímal velmi kriticky, říkal jsem si, že se chová jako idiot v té chvíli. Jo. Ale to někdy je rozdíl mezi dílem a životem autora, jak víme, že? A Hrabal byl své ráz těžký. Autor může být fašista a psát zajímavé knihy a tak dále a tak dále. No, ze začátku, když jsem byla mladší a jakože ptala jsem se táty, jako co bych si měla přečíst, tak jeho v podstatě každodenní odpověď byla: jsi na tom malá, je to dost sprostý a takový, prostě ještě si to nečti. No a tak to jsem jí říkal, když jí bylo 7 a teď jí 15 a už si to může přečíst, takže teď se vymlouvá. No a pak nějak prostě už jsem se od toho nějak dostávala, hlavně já moc jakože obecně českou literaturu nemůžu, se mi teď jakože už
spíš anglicky čtu a tak, takže už nějak jsem se k tomu nedostala. No a tak teď budu muset začít kvůli té maturitě, no, takže budu muset, no, ale... Tak to už bude druhá tátová kniha, co budeš mít teďka, no. Ale ne, jakože některý mě lákali, třeba ty názory na vraždu a tak, ale nějak ne, vždycky jsem se k tomu nakonec odhodlala, protože přece jenom ještě si nejsem jistá, že jako všechno o něm chci vědět, vzhledem k tomu, že je to autobiografický, tak úplně k té věci trochu se bojím. Jsi to slyšela, tomu nemůžeš zase až tak věřit. No. Don't make excuses. A propos tvoje generace, jak vnímá Michala Vývega? U tebe to je trošku něco jiného, že jo? Všichni vědí, že jsi mladá Vývegová. No, třeba když jsem nastupovala na Gimpl, tak v podstatě snad jenom jeden spolužák věděl, kdo táta je, jinak to jste netušili. Jakože... Tak se omlouvám za ten úvod, který jsem řekl 99,9%. No, myslím, že jakože moje generace obecně jako už netuší většinu českých, ne, ale i zahraničních autorů, protože prostě Oni ale znají filmy. Jako... Jasně. Znají filmy, takže... Filmy, seriály, jasně. No. Zajímá teda seriál. Vědí, že jsem autor předlohy k tomu filmu. No. No, jakože když jsem se zeptala, jestli viděli prostě Báječná léta, nebo jestli viděli Vybíjenou, tak to mi řekli, jakože jo, že to je od Vývega. Říkám, no jako víte, že on jako píše, no, říkám, no. A To jsou gymnazisti. No. To je taková krátká zpráva o stupiditě české mládeže. Dobré, já bych nebyl až tak kritický, jsem kritický samozřejmě, ale no, posunulo se to trošku někam jinam. Jasně, sám sebe, jak propagujete? Vím, že jste měl jakýsi spor s vydavatelem svým a pravděpodobně asi momentálně sám máte na starost vše, či? Mám nové nakladatelství, velké nakladatelství, vlastně hlavní nakladatelství v Čechách, Euromédie, který má i německý zázemí a tak. A ty skutečně poprvé v životě mám propagaci na profesionální úrovni, což jsem předtím neměl, takže mám plakáty, billboardy, mám plakáty v metru a tak dále. Jezdil jsem autem, na kterém jsem měl obálku své knihy a to už bylo trošku na hraně. Dobré. No. Takže to je skutečně jako už profesionální přístup, no. Protože i knížka, ať chceme nebo ne, i knížka je zboží a zboží se musí prodat. A aby se zboží v dnešní době prodalo, musí mít reklamu. A můžete vyrobit sebelepší boty, ale když ty boty nemají reklamu, tak si je nikdo nekoupí, nebo si je koupí málo lidí. Čili prostě bohužel reklama je nutná i pro spisovatele. Jasně, v tomto směru opravdu už od 90. let působíte jako, řekněme, ten americký self-made man, který teda od A do Z si dělá vše sám. Na rozdíl tedy od nějakého, teď já mám v hlavě takového typického českého spisovatele, dlouhé vlasy, ten starý už boulaný svetr, který ve tři ráno začíná teprve psát. Že? Kahuda, nebo tak někde. Přesně, ta Ajvaz, že jo. No. Takže v tomhle směru opravdu jste asi přeskočil dobu, že už od těch 90. let je vás obrovský. Ale já jsem třeba nikdy neměl Facebook, já jsem neměl 20 let Facebook a já jsem to ignoroval a vlastně jsem tím pohrdal, ale teď to nové nakladatelství mě donutilo, že musí mít Facebook a já opravdu vidím, ale že ta odezva tam je a že to je jako, že se to dá psát, ty glosy krátký si píšu sám a občas tam dám nějakou fotku a teď vidím, že to má prostě třeba odezvu 5-10 tisíc lidí. A to je... Jste na tom trošku líp, já mám vždycky odezvu tak 5-10. Jo, ne, tak to jsem tady trošku přehnal, jo. To je taky zásluha toho nakladatelství a jejich sítí, že jo, a tak, no, ale... Jasně. Na druhou stranu jste, pokud se nepletu, první český autor, který psal se svými čtenáři na internetu, že? Co si? No, to byl takový exces. Jo. To mě vymyslel někdo jiný, že budeme psát román na pokračování, takže spisovatel napíše větu, dá ji do kyberprostoru a tam na to někdo napíše další větu a pošle vám ji. No a vznikal takový bizarní příběh, ale spisovatelé jsou rádi šéfy svých příběhů. Jo, já rád rozhoduju, co v tom příběhu bude, jaká tam bude postava a tak. A nejenom tady cizí lidé určovali, o čem ten příběh bude, jak se ta postava bude chovat. A to mě strašně iritovalo, takže to už jako nikdy neudělám.
První kritik, potažmo korektor váš, kdo je? Býval to můj nakladatel, dokud jsme se ještě přátelili. Teď je to teda redaktor nového nakladatelství a taky jsem to dával v raném mládí číst třeba matce, to už taky nedělám teda. Že moje matka je samozřejmě velmi kritická k některým věcem, když je to o sexu, tak úplně to jako odmítá a tak. A hlavně s ní mám takový základní zážitek už z těch 20 let, kdy jsem historka. Jo. Představte si submisivního 18letého mladého kluka, který své matce jde ukázat svou poezii. Jo. A dá jí to, čeká 2 dny, než si to matka konečně přečte, těch pár básní, protože je zaměstnaná, právnička a tak. Matka si to konečně přečte a teď vám to nese a ten mladý kluk je zvědavý na její názor a ona řekne, no a nechtěl by si radši malovat? Jo, a to je taková deprese v té chvíli, že? A první postava ve filmu, báječná popsat ten malý baculatý. Byl jste takový malý baculatý? To je, až jsem už trošku baculatý zase, ale jako to je autobiografické, já jsem skutečně byl malé tlusté dítě. Takže toho herce jste pomáhal vybírat, či? Jo, to je ten Zahálka, toho jsem viděl na castingu. Aha. A jinak perfektně zahrané. Bez nadsázky. My bohužel, byl jsem poprosil mě kolega z Antologu, Michal Vívek, už zase v 11 hodin, o 10:30 musí být na hotelu. A potom turisticky matka a pravděpodobně nějaké natáčení a tak dále. Poslední otázka na závěr. Čestná. Poslední sprášení za kraj. Jasné, takže dojmy makedonské, dojmy z Makedonie. Pozitivní, jako jednoznačně, jako už počasí nám přálo, že jak se říká, my turisti říkáme, počasí nám přálo. Tady je nějakých 320 slunečních dnů v roce, takže klídek. Tak to pro nás Středočechy není samozřejmé. Pro nás Vysočiny už vůbec ne. A mám tady doprovod skvělý, takže já se opravdu neorientuju, já nemám paměť, takže bloudím v hotelu a bloudím po městě a to, ale Sára mě jako pomáhá, takže je to jako jednoznačně příjemný pobyt. Byli jsme i v dobrých restauracích a tak, kromě teda toho kulturního programu. Mm-hmm. Jasně. Dobré, nezbývá mi tedy než na závěr poděkovat Michalu Vívegovi, že nás navštívil. Pevně věřím, že kromě výchovy dívek v Čechách budou přeloženy některé další vaše knihy a možná překladatel sedí mezi námi, nebo abych byl teda korektní genderově, takže překladatelka možná sedí mezi námi. Ještě jednou velice děkujeme, jsme strašně rádi, že jste si našel čas a představil se že jste přišli, našim studentům. Povinný. Není to povinné, ne, na to nehrajeme. Dobře, tak jo, tak děkuju a mějte se hezky. Já bych ještě chtěla dodat, že jako na to, že se těšíme na vaše překlady jako do makedonštiny a ještě překlady české literatury třeba do makedonštiny, tak máme radost, že máme i makedonskou literaturu část, jako aspoň něco přeložené do češtiny. Takže bych vám rád věnovala jako poděkování, že jste našel čas s námi trošku pobavit. Takže antologie makedonské moderní poezie a povídky moderní, takže jako do češtiny přeložené, tak doufám, že bude zajímavá četba. Díky. Ještě jednou děkuji.